Čau, já vás zdravím, vítám vás u mého dalšího videa. V dnešním videu si řekneme něco o Winchesteru, je to prý údajně sídlo demonů. Ještě než začneme, tak bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jsme dali na Strašidelných faktech neuvěřitelných 10 000 followers. Takže díky a jdeme na to. Winchester House je obydlí v kalifornském San Jose. Vražda, sebevražda, děsivý úraz. Pokud k něčemu takovému v domě dojde, je podle průzkumu Gallupova ústavu 37% Američanů přesvědčeno, že v něm bude strašit. Platí to prý i o Winchester House. Strašidelný dům bývá vnímán jako obydlí, ve kterém žijí duše zemřelých, předcházejících majitelů. Parapsychologové přisuzují strašení duchy mrtvých vlivu násilných činů či tragických událostí v minulosti budovy. Mezi tyto domy patří i Winchester House. Fascinující příběh domu má své kořeny v osobní tragédii kvůli odkazu Winchesterovy rychlopalné pušky, které se přezdívalo zbraň, jež dobila západ. Zabíjela z rukou kovbojů, indiánů i nesčetných dobrodruhů. Objevila se v americké občanské válce i v mnoha jiných bojovných střetech. Winchesterovka se stala oblíbenou zbraní Buffalo Billa, ostrostřelkyně Annie Oakley a dokonce i prezidenta Teddyho Roosevelta. Ve své době zabíjela lidi dokonaleji než kterákoliv jiná zbraň. Možná proto do domácnosti Sarah Parde Winchesterové a Williama Wirta Winchestera nepřinesla mír, v jejich domě prý dodnes straší. Sarah Parde a William Wirt Winchester měli jedinou dceru, která však zemřela pouhých 9 dní po narození. Když William v roce 1881 zemřel na tuberkulózu, Sarah zdědila neuvěřitelné bohatství, to však jen umocnilo její duševní problémy. Vrhla se na telepatii, médium, které ji spojovalo s jejím manželem, jí přikázalo v roce 1884 koupit nemovitost v Santa Clara Valley na pozemku o velikosti 162 akrů. Dostala tím údajně možnost požádat o odpuštění všech lidí, kteří byli zastřeleni Winchesterovkou. 630 let proto budovala a přestavovala dům s pomocí 22 řemeslníků. Traduje se, že pracovali každý den celých 24 hodin. Byla návrhářkou i architektkou a obě profese si díky penězům užívala. Nechala postavit dveře, za kterými byla jenom cihlová stěna či okna, jež se nedala otvírat, nebo schodiště končící ve stropě. Výtah z přízemí do prvního patra měl závratnou rychlost metr za minutu. V labirintu klikatých chodeb, kde se i dnes návštěvník bez průvodce dokáže ztratit, jsou ukryty ještě zajímavější zvláštnosti, například tajné průchody ve stěnách nebo propadliště. Sarah v nočních seancích kontaktovala dobré duchy, kteří ji měli ochránit před zlými. Z jejich pomocí kreslila stavební nápady jako jednoduché skici a řemeslníci je pak realizovali bez stavebních plánů. V začátcích proto docházelo k velkým přehmatům, například sloupy byly instalovány vzhůru nohama. Vysvětlení šlo prý o záměr, který měl údajně poplést zlé duchy. Některé z architektonických zvláštností mohou mít i praktické vysvětlení. Třeba hlavní schodiště, které má 7 otoček o 13 metrech, stoupá asi jen o 2,5 metru. Každý schod má výšku pouze 5 cm. Sarah totiž trpěla artritidou a schodiště mohlo být navrženo tak, aby jí tento handicap nevadil při výstupu do patra. Po stavbě se majitelka pohybovala v černém závoji a pokud někdo zahledl její odkrytou tvář, byl okamžitě propuštěn. Jedním z jejich nejpozoruhodnějších detailů domů jsou parkety. Jeden řemeslník na nich pracoval 30 let. Nedělal nic jiného, než je pokládal. Jsou vyrobeny z mahagonu, javoru, dubu a bílého jasanu, uspořádané v působivé mozaiky. Vnějšku budovy se dostalo podobné péči jako vnitřku. Fasáda je ve stylu viktoriánské architektury, královny Anny s věžičkami, zakřivenými stěnami, báněmi, římsami a balkony, vše dokonale zpracované. I sousedé v okolí prožívali nadpřirozené události. Mezi půlnocí a 2 hodinou raní mohli zaslechnout zvonění u dveří, podle pověsti právě v této době přicházejí a odcházejí duchové. Traduje se, že Sarah nikdy nespala v jedné místnosti víc jak jednu noc, aby je zmátla, pokud si nepřála se s nimi bavit. Podobně ji fascinovala čísla a pavučiny. Lustry i okenní tabule většinou ve stylu Tiffany museli odpovídat číslu 13. Jestli za její pověrčivost mohl alkohol nebo víra v nadpřirozené jevy, těžko dnes posoudíme. Pravdou je, že číslo 13 najdete v celém domě i venku. Počet palem lemujících příjezdovou cestu je 13. Stejný počet je schodů do 13 koupelen. Vstupní hala je rozdělena do 13 sekcí a 13 židlí stojí i v místnosti pro seance. Oproti tomu v celém domě byla jen 3 zrcadla. Legenda totiž praví, že duchové nenávidí zrcadla, protože pohled na jejich odraz způsobí jejich zmizení. O tom, že v domě doposud přežívají duchové, svědčí záznamy v knize návštěvníků, kteří popisují nečekaná setkání s duchy i se samotnou Sarah. Zanechala po sobě velké dědictví pro nadace i příbuzné a především rozlehlé sídlo se 160 pokoji a 2000 dveřmi a okny. Dům má 47 schodišť, 47 krbů, 13 koupelen, 40 ložnic a 6 kuchyní. Nábytek, obrazy a vše originální, co nebylo k domu připevněno, bylo rozprodáno v aukcích tak, jak je zdejším zvykem.
Oddělit fakta od legend nelze, o tom se může během dvouhodinové návštěvy přesvědčit každý návštěvník. Winchester Mystery House je totiž přístupný jako tak trochu strašidelná atrakce. Dům v kalifornském San Jose má adresu 525 S Winchester BLVD a prohlídka zahrnuje celý dům, sklepy, muzeum Winchesterovek a zahradu ve viktoriánském stylu. Vstupné s průvodcem je $44 za osobu. Tohle je konec videa, já doufám, že se vám video líbilo, že jste se zase dozvěděli něco nového. Pokud se vám líbilo, určitě zanechte pod tímto videem like, jestli chcete další videa, tak dejte odběr a uvidíme se příště, takže čau.